Děkuji, že jste přišli na téma, které je mimořádně zajímavé, ostatně jako pokaždé. A mimořádně zajímavé to bude také v hovoru se mnou, s člověkem, který s architekturou, což v tomto prostředí je téměř svatý obor, nemá vůbec nic společného. Architektuřání urbanismu příliš nerozumím, což znamená, že v tomto prostoru je tento pořád výjimečný, což je zajímavé. A v tuto chvíli už mi dovolte. Abych pozval prvního hosta, neboli hostku, což je nový termín, který já tak jako střídavě rád a nerad používám. A první hostkou v tomto případě je tedy dokumentaristka Veronika Lišková. Dobrý večer, ahoj. Ahoj. Prosím, zde ti předávám mikrofon. Dokonce ti mohu i nabídnout náš tady pigičaj, jestli si dáš. Dáš si. Dám si rozhodně. A ráda a ráda. Ne, ale vypadá, že to není pigiča. Já už teďka cítím a poznám, že to je něco mnohem lepšího a exkluzivnějšího. Ale teda trošku jsem, musím říct tady o, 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 to. Děkuju. Omočil dno. A to nebyla slovní hříčka, přátelé. Tak, Veroniko, vítej, před asi zhruba hodinkou a půl zde byla projekce tvého filmu Návštěvníci. Což je film, který tedy, který tedy bude tak, který bude teď takhle propojen s hlavními protagonisty, který je tvým posledním filmem, a pojďme si říci vlastně, kde ty jsi se vůbec dostala do kontaktu s protagonisty, které pravděpodobně taky představíš. Pokud jste zde nebyli a film jste neviděli, tak jsou to lidé, kteří pokud se nepletu a z té projekce jsem to pochopil správně, žili dva roky na Špicberkách. A kromě toho, že tam byli pravděpodobně ze začátku, řekněme, s takovými biologickými úkoly, tak potom zejména začaly vlastně pronikat do té komunity cizinců, kteří tam byli. A i přesto, že by tam možná radši žili déle, tak nakonec se vrátili zpátky do České republiky, protože se ukázalo, že zůstat na Špicberkách vlastně pro cizince není tak jednoduché z důvodů tedy různých, řekněme, omezení norské vlády. Tak jak jsi se k tomu námětu dostala? Tak vlastně hlavní protagonistka toho filmu Zdenka Sokolíčková byla v podstatě mojí spolužačkou z Fildy. Mm -hmm. Já jsem před FAMU vystudoval katedru, dneska už neexistující, katedru teorie kultury, kulturologie a, a Zdenka byla moje spolužačka v Obročník. No a tam nějak jako z mýho pozorování jí bylo už tak trošku zřejmé, že ona opravdu zůstane tady u těch společenských věd a vlastně pochopila jsem, že opravdu asi bude se věnovat pak té akademické kariéře, vlastně publikovala už v době těch studií, pak, pak šla na doktora do Holandska a tak dále. A zůstali jsme napříč hmm. jako roky v kontaktu spolu a Zdenka, Zdenka používala takový jako krásný massmail pro svoje kamarády, kde vždycky po, jednou za čas napsala a narodilo se nám první dítě a vždycky to poslala v pěti jazycích, protože ona omluví prostě plynul asi jazyků, jazykama, jak má kamarády všude po světě, tak vždycky tam byly takové jako odstavečky. No, a dneska mi... už se to dá samozřejmě obejít Google překladačem, Přes, takže přesně, se to dá přesně, samozřejmě jako pofréřit jednoduše. Přesně přesně tak, to teďka už to tolik prostě neoceníme, nicméně jednou mi takhle přišel e-mail, který teda nebyl má mail a napsala mi, že dostala grant a že od, odjíždí, vlastně balí celou rodinu a že od, odjíždějí na, na Špicberky a že tam právě bude v rámci tady toho svého grantu zkoumat dopady globalizace na komunitu lidí, kteří žijou v tom nejseverněji položeném městě světa, což je město Longyearbyen, a že by se se mnou chtěla poradit o tom, jakou bych jí a jejímu manželovi doporučila techniku, že by si prostě rádi vzali buď nějaký foták nebo nějakou malou kamerku, protože by jim přišlo hezký si tu jejich arktickou zkušenost nějakým způsobem zaznamenat pro svůj domácí archiv. No a mě to zaujalo dost. Přiznám se, že jsem vůbec nevěděla, že město Longyearbyen existuje. Tak v matně jsem tušila, kde jsou špicberky a, a jeden jako takový silný impuls, proč jsem se do toho filmu pustila, kromě toho, že mě vlastně zajímalo, jak takovýhle výzkum může vypadat na tož pak na takovémhle místě. A kromě toho, že mě docela přišlo odvážný, že takhle zbalili tři malí děti a, a, vydali se takhle vysoko na sever, tak tam bylo to, že já jsem si otevřela fakt ten Google a vyskočily na, na, na mě ty fotky z toho města. A mně to přišlo jako úplný sci-fi. Z toho filmu nebylo zřejmé, jestli tam byly dva roky v kuse nebo s nějakými přestávkami Bez kuse. V kuse. V kuse. Mhm. Dokonce tam byl jeden moment, kdy tam bylo přání tedy té hlavní protagonistky, jejíž jméno je? Zdenka. Zdenky, že by tam byla radši déle než ty dva roky, že si to místo opravdu jako zamilovala. Tak jaký ty jsi měla z toho místa dojem? Protože přeci jenom jsme v prostoru, kde se zabýváme urbanismem, architekturou, způsoby života, takže vlastně sdílela ty si to její okouzlení vlastně tím místem? No, do jisté míry jo, i když samozřejmě jsem to ne, jako nemohla zažít v tý... té Plný intenzitě třeba toho jako i rodinného života. Jo? Protože já si třeba pamatuju jeden, jeden z prvních deníků, který, audio deníků, který Zdenka se mnou sdílela, protože ona mi vlastně během těch dvou a půl let, co tam teda byly, posílala svoje audio denníky, tak, tak vlastně byl, byl, o tom, jak ona je úplně u, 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 vlastně totálně nadšená z té skutečnosti, že to místo kombinuje opravdu, opravdu jakoby výhody vesnice v tom smyslu, že to je jako přehledný, všude se dojde pěšky, relativně teda jako bezpečný, když se pomenou lední medvědi, kteří jednou za čas opravdu přijdou i do města. A současně je to vlastně místo, kde, který je zajímavě teda multikulturně namíchaný, jsou tam lidé z celého světa, jsou tam dost vzdělaní lidé, protože tam je vlastně univerzita, nejseverněji položená univerzita na světě. Kolik má obyvatel vůbec toto obec? To zhruba dvou, dva a půl tisíce. A je tam univerzita? Je tam univerzita. Tam se dostáváme postupně tedy k tomu, že tam je relativně dost cizinců, zhruba třetina, to tak vycházelo, pokud jsem se to dobře spočítal, ale přitom tam vlastně oni nebyli příliš nakloněni tomu, aby tam ti lidé zůstávali. Že vlastně z toho trošku, tak tam zazněla i ta definice, vzniká takové trošku, jako řekněme to švýcarské zimní středisko, jako že oni chtějí, aby tam turisté jezdili, aby tam byla velká návštěvnost, ale aby zase odjížděli pryč. Čeho se bojí? No, čeho se bojí, to je, to je asi jako složité jednoduše uchopit, ale v podstatě to místo je strašně geopoliticky zásadní pro, Aha. pro Norsko. Zároveň má ten specifický statut, ono je zpravováno norské, ale na základě prostě špicberské dohody, která byla podepsána někdy už před více stolety, sto po první světové válce, tak je to prostě z, ty Špicbersky jsou, jsou ostroví, na které vlastně kdokoliv, kdo pochází z těch signatářských zemí, kterých je asi 44, tak má právo přijít vlastně bez vízové povinnosti a to místo ekonomicky využívat. Nicméně ta norská vláda, která by tohle měla vlastně těm lidem zajistit, tak zároveň je ta, kdo vlastně do toho města sype peníze. Mm -hmm. A samozřejmě to místo je stojí strašně moc peněz, protože se tam opravdu všechno musí dovážet. Není tam snadné stavět. Ale ta přítomnost, jasně deklarovaná přítomnost těch norů tam je zásadní, protože to místo je strategické. Jednak z hlediska toho, jak ta je, ta je led a vlastně ob, otvírají se ty námořní kanály v té severní polokouli, ale i z hlediska toho, že s tím tajícím ledem se samozřejmě otvírají nová naleziště ropy. Mm -hmm. Takže udržet si to místo pod tou je, pod norskou zprávou je teda pro, pro, nory naprosto stěžení. A za, oni vlastně podle mě vůbec neví, jak se s tím poradit, jo? protože oni potřebují, aby tam teda fungovala aspoň nějaká ekonomika. Je jasné, že nějaká je, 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 ty ekonomické pilíře tady budou vždycky teda to vzdělávání a věda, když je tam ta univerzita ale zároveň tady se rozhodli, když utlumili těžbu uhlí a postupně úplně uh, už vlastně zabírají teďka poslední důl, že teda ten třetí pilíř by měl být ten turismus. Jinže turismus vlastně potřebuje nejenom ty turisty, kteří přijedou na krátkou dobu, ale on potřebuje i tu pracovní sílu. No, ale zároveň prostě potom uh, vlastně dělají všechno pro to, aby ty lidi <laughs> vlastně se tam dobře necítili. Všichni ty lidi z toho Tajska, Filipín, který vlastně jsou ti, kteří stelou ty postele. Ty by si sama dovedla představit tam žít trvale? Já bych tam chtěla třeba strávit rok. Vlastně zažít ten cyklus celý s tou polární nocí, s tím polárním dnem. Jako to místo si mě taky nějakým způsobem ochočilo, nevím, podmanilo. Prostě ta krajina je neuvěřitelná. A když si tam do ní člověk stoupne, tak kromě toho, že teda intenzivně cejtí všechny ty živly, teda obzvlášť pokud je zrovna zima a fouká a je ten mráz a nějak chápe, jak je vlastně takový jako bezbraný, tak, tak, i vlastně už jenom v té fyzické maličkosti je to, je to, hlavně, jako je to vlastně výrazný pocit. No a promiň ještě, jak jsi se cítila v tom městě jako takovém, jak je uspořádáno, protože pokud jsem to dobře pochopil, tak to byla původně tedy osada, která vznikla z důvodu té těžby. To znamená, že se tam asi ze začátku nad tím příliš nepřemýšlelo, tak jak to na tebe působí jako tohleto typické město na Zelené louce? i když tedy tady bych řekl spíš na, na, bílé, na, na bílém ledu. No to město je vlastně strašně pohodlný pro život, jo. překvapivě. Tam prostě nejenom, že tam je tady nějak divadelní kinosál a krásná knihovna a univerzita a kavárny a bazén a sportoviště a dvě školky a škola, jakože vlastně na to, jak je to malé městečko, tak si tam, vlastně, tak tam je ten vlastně, ty jsou tam ty vymoženosti toho většího města. Jo, mm -hmm. Navzdory tomu, kde to je položený. A to město je totálně přehledný, veřejný prostor tam trošku jakoby chybí, proto tam teďka se snažili, to byl takový projekt za poslední rok, že tam se snažili poblíž vlastně místního úřadu vlastně stress, něco jakoby radnice, tak tam aspoň udělat takový jako plácek, který by byl vlastně takovým centrálním místem, kde se ti lidé mohou potkat a ne, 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 nejenom tam občas posedávat někde na schodech, před kavárnou, ale aby tam třeba bylo nějaké malink pár jako prvků pro děti a nějaká lavička. Něco, co trošku připomíná park. Něco, co trošku připomíná park bez stromů, no jenom s, tě, s těma sutinama, ale přesto. Hmm. Zajímalo by mě vlastně, jestli se tam jezdí auty, protože možná ty vzdálenosti, kam se Čech potřebuje dostat, nejsou tak velké, kam se tam vlastně za to město jako jede a proč? No já myslím, že ty lidé, lidi hlavně jezdí po tom městě, jo, což bylo vlastně fakt jako trošku strašidelný v tom smyslu, že přesně má, máte město, kde si můžete užít to, že dojdete pěšky, jo, ale hmm. tam vlastně každý ten normá, ty drahý jako auta a vlastně, když potřebují popojet do té školy s tím dítětem školky, tak, tak prostě to auto nastartují a popojedou, což já chápu samozřejmě, že nějaký blizzard a minus 25, že už třeba těch, jako ujít těch, já nevím, 100 metrů, může být někdy oříšek, ale tady třeba denka, s Jakubem dost statečně teda chodili hmm. a snažili se až na malý výjimky. Ale tam teda se těma autama potom městě ti lidi pohybují vlastně fakt hodně. No. Pár, je tam potom pár takových jako fakt lidí ekologicky smýšlejících a ty tam zuřivě šlapou na těch kolech s těma sněžnýma pneumatikama a není jich moc. Zajímavý, tak jo, děkuju. Tak to byl první, tady a to byla vlastně taková první série dojmů Veroniky tady z této špicberské osady. My samozřejmě se dostaneme ještě k tvým dalším několika filmům, protože to byl ten poslední, ale samozřejmě nikoliv jediný. Mně by, to bychom si nechali, až pozveme vítám a toho bych rád pozval, protože druhým hostem je opět dokumentarista Vít Klusák. ahoj. Nazdar. Pojď si prosím sednout. Tady je mikrofon, dáš si také čaj? Dobrý den. Dobrý den. Dám si. Rád. Dobrý den. Tak, víte, víte, vítej. To je taková pěkná legrácka, kterou jsem si přichystal dneska. Jsi musel zasoustředit. Tak, musel jsem trošku své mozkové závity trošku je zavinout a zase rozvinout, abych se dostal k tomuto krásnému přivítání. My jsme ovšem tady tě pozvali proto, protože podobně jako Veronika svým filmem zachytila zvláštní, řekněme, architekturu urbanistický celek zde, tedy daleko na severu, tak ty si naopak zachytil situaci v městě, které tady každý trochu jinak podle svého zná velmi dobře a sice Prahy v době covidu. Tvůj poslední film, který si natočil se svou ženou se jmenuje Velké nic a můžeme si samozřejmě v průběhu našeho povídání také promítnout pár obrázků, kdy ty jsi se snažil zachytit mimo jiné taky vlastně dost absurdní a nezvyklé situace tak, jak jsme byli nuceni vlastně užívat lomeno, neužívat město právě v době covidové pandemie. Tak pojďme si říct úplně na začátek, podobně jako jsem se ptal Veroniky, kde u tebe vznikl ten nápad zkusit vlastně něco takového zachytit a nakolik se ti zdálo a možná se ti potvrdilo nebo tě překvapilo, jak moc byly fotogenické ty, řekněme, mnohem prázdnější ulice, než jsme zvyklí. No my jsme ale nezůstali pouze v Praze, i když to, v té jsme začali, protože uh, jsme si říkali, že nás nikdo nikde neubituje a, a že by bylo troufalý, uh, jak ještě jak, člověk pořádně nevěděl, jak ty lockdowny budou fungovat a co se bude smět a nesmět. A do toho se to ze dne na den měnilo, tak jsme zpočátku skutečně operovali pouze na území Prahy, ale postupně jsme to rozšířili na celou zemi a třeba, to nemocniční prostředí a ty situace z nemocnic, ty jsme zachytili především ve Zlíně a ve Vsetíně. No ale já si, já, se, já si, vybavuju ten úplně ten zážeh, to by tě mohlo bavit, když jsem si řekl, jako pojďme to točit, tak povstal z takové jako situační rodinný záležitosti. Já jsem se totiž rozhodl, že mamince v té době bylo 80, Stále gratuluju. chodila ještě do práce, měl jsem o ní strach, aby to nechytla, tak jsem si říkal, že jí za a musím sehnat nějaký respirátory a do toho jsem si řekl, že jí musím udělat nákup, protože ona mě pořád přesvědčovala, že musí si chodit nakupovat. Nechtěl jsem, aby zbytečně nikam chodila. Tak jsem někdy ve dvě v noci odjel do toho celonočního Teska celodenního, v Edenu a tam jsem udělal obrovský nákup, takový, takový jako válečný. Teď jsem to dotlačil k těm pokladnám a snažil jsem si mezi těma pokladními si vybrat nějakou tu znavenou dámu, že byl uprostřed noci, která jako působí zdravě. A jedna ta, jedna ta, paní pokladní byla taková jako růžolící, připadalo mi, že ještě nic nechytla, tak jsem, jí, tak jsem jí vyskládal ten nákup na ten pás a nějak jsme si jako tak jako povídali slušnostně a ona to markovala a měla, že ruce plný toho zboží a když byla uprostřed té práce, tak kejchla. A zbytek toho nákupu pokropil kontaminovaný. A teď bychom se na sebe s jako hrůzou, protože v té době že jo, běžely ty záběry z italských nemocnic, neustále se mluv, lidi začínali otevírat dveře loktem. No, každopádně, já jsem teda ten nákup nemohl mamince odvízt uh, domů. Že jo. Takže no a já to jsem to ho, teda ne, ty jsi ho nějak nedizinfikoval? Ne, já jsem ho zbalil, prosím tě, nepředbíhej ději. Zabalil jsem ho do IKEA tašky a odvezl jsem ho k nám domů a celý jsem ho osprchoval. A když jsem to vávě dával, tak máma říkala, že jako moc děkuje, říkala, ale ty jsi, ty jsi musel zmoknout, že jo? Je to takové celé zavlhlé. No a tak to byl takový impuls, plus se to spojilo s tím, že asi dva dny na to vláda vyhlásila, že otevíla, otevírá galanterie, aby si lidé nakoupili materiál na ochranné pomůcky a ušili si je sami sobě, národ sobě. To byly takové impulzy, když jsem si uvědomil, že kromě toho, že to bude asi nejspíš dramatický a pohnutý, takže to bude, takže to bude i taková jako komedie světa a labirint srdce. Každopádně mě by zajímalo, jestli ty si se v rámci toho, protože ty si tak dozvídáš v rámci svých filmů spoustu zajímavých, nečekaných věcí o české společnosti, jestli si měl pocit, že vlastně tady prožíváme vlastně tu pandemii trošku nějak jinak, než třeba jinde ve světě? Já myslím, co bylo jako český specifikum, tak to bylo jako nastoupení na tu vlnu těch dezinformací, my jsme jedna jako z páteřních postav je Jana Peterková, která se stala takovou jako profesionální dezinformátorkou už je teď, před několika dny teď odsouzenou. Po několika té odsouzená. A, uh, my jsme měli možnost, protože Jana jak je taková jako exhibicionistka, a bývalá redaktorka spravodajství televize nova. Zároveň je vyhozená z té novy, takže jí chybí ta pozornost té kamery. Proto ona byla ochotná nás vzít i na, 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 na takové různé interní porady těch dezinformátorských úderek. Tak myslím, že tohle bylo možná jako jistý český specifikum tady máme že jo, ty řetězové maily. Hmm. A, Řada seniorů jako nasedala na to, že ty vakcíny jsou nebezpečné. Tak to, to velmi pravděpodobně. My jsme v tom filmu se s tím vyspořádali tak, že ty demonstrace, na kterých se vykřikuje, že ten vir vůbec neexistuje a že to je všechno nějaké spiknutí, tak přímo z nich ostrým střihem jdeme do těch nemocnic, kde ti lékaři a ten zdravotnický personál potil krev. Přesně tak. Na rozdíl od spravodajců, my jsme tam nepřicházeli udělat jenom nějaký krátký rozhovory, ale třeba v tom Zlíně v nemocnici jsme s těmi lékaři byli od rána do, do večera pár dnů v kuse, což myslím, že ty lékaře přesvědčovalo, že skutečně jako chceme tomu přijít na kloup a chceme, chceme něco natočit. Hmm. Ještě by mě zajímalo, mezi jeden z takových majsterštiků tady zmíněné dezinformátorky Peterkové bylo tvrzení, že tedy bude olizovat kliky na bulovce. Jestli k tomu došlo, nebo to je jenom jako verbální taková fantazie? Ne, to je, to, to zmiňuješ, startovní moment, jak jsme si ji všimli, protože jsme tohleto video s Marekou objevili na YouTube a ono to vypadá tak, že Jana na začátku vyhlásí, že přichází do areálu bolovky lízat kliky, aby dokázala, že koronavirus neexistuje. Devět minut se snaží proniknout na infekční oddělení, naštěstí se jí to nepovede a tak z kabelky vytáhne čerstvě zakoupenou kliku v Hornbachu. Později mi sdělila, že ji pečlivě vymydlila. A tu olízna na konci toho videa. Takže se to, to je stane. ten triumf. Tak, takže, se to, takže se to stane. Víte, důležitá věc a informace, která sice zazněla, ale nebyla zvýrazněna ani zdůrazněna, je, že to je první film zatím v tvé řadě Pokud se nepletu, který jste natočili dohromady s manželkou. Kterou, která je spolurežisérkou toho filmu. Nicméně, jak to probíhalo v praxi, protože máte děti, o které se staráte, a pravděpodobně díky tomu, že nebyly školy v provozu a tak dál, tak to nešlo, abyste byli spolu na place celou dobu. To znamená, jakým způsobem vlastně jste si rozdělili vůbec výrobu toho filmu, ať už natáčení a pozdější střih a, a, a celou, jako vlastně tu, celý ten proces. My jsme, my jsme vyvinuli takový jako postup, potom jsme pracovně si to pomenovali distanční spolurežie, mm -hmm. kdy Amerika se podle mě tak zúčastnila takových 30-40 těch natáčecích dnů, to šlo, překluci. Už taky dokážou často být sami, protože jim 7, 9, 11. Přesto všechno jsme častokrát teda spolupracovali trochu na dálku, uh -huh. což může znít divně, ale ono to neslo dost zajímavé výsledky. Takže pojďme například. Já jsem třeba točil rozhovor s profesorem Karlem Vachkem uh -huh. a byli jsme tady u pana profesora Doma, což byt uh, celý obskládaný knihama a deskama a jeho obrazama. A já jsem s ním dělal rozhovor a když už jsem, na čem jsme se s Marikou dohodli, o čem všem se chceme s panem profesorem bavit, a když už jsem byl trochu v koncích, protože mi to přišlo lehce statický, protože pan profesor si tak jako lehnul do kompozice toho záběru, tak jsem Marice psal SMSku, že to trochu sedí na zadku. Přitom ale a, žel, ale... a ona mi psala, no tak mu řekni, ať jde k dramofonu a pustí hudbu nového světa. Toho světa, který nastane po té pandemii, nějaký hmm. jako obrozený. Jo. Protože Amerika do toho vnášela tyhle ty jako filozofické uh, impulzy. A tak já jsem ho o to požádal a skutečně se tam začaly odehrávat skvělé věci. Navíc to dost výrazně ovlivnilo hudební dramaturgii toho filmu. A tak takovýmhle způsobem jsme spolupracovali. A nebo jsem někde něco točil a tak jsem tak jako rychle vyfotil, kde jsme a co tam je a Marika si naposílala se mi to do Messengeru a ona si z toho něco vyzobla, napsala mi, tak udělej detail tamhle toho. A já jsem si říkal, no tak to je jako proč, ale tak jsem si říkal, musím jí vyhovět, je to spoluautorka. Ale všechny tyhle záběry nakonec v tom filmu jsou. Mm. Jo, že ty trochu surrealistický, dadaistický impulzy, který ona jako nenapojená na to, co tam zrovna děláme, tak vlastně to docela dobře rozšiřovali nebo rozbíjeli to, co se příliš nabízelo. Rozumím. Mě by zajímala ještě jedna věc. Teď při zpětném pohledu to zní samozřejmě jasně, že to je obohacení situace, která tě na daných místech třeba nenapadala a tak dál. Nicméně v tu danou chvíli, kdy bylo potřeba možná nějakou věc zachytit rychle, než zmizela, protože zkrátka ty věci se třeba úplně neinscenují několikrát nebo, nebo, nebo ani ne třeba po druhé. Jestli jsi neměl pocit, že tě to zdržuje? To je jedna rovina věci, že člověk u toho do dokumentu na rozdíl od hraného filmu, kde ti nic neuteče, protože to je všechno předchystaný, tak se pořád děsí, co všechno uteče. Ale druhá věc je, že to zpomalení, v něm může být jistá velká kvalita, jo? protože u toho dokumentu se často děje, že člověk někam jako vběhne, tam se něco děje, rychle se to začne točit a člověk se pořádně jako nerozhlídne, nepromyslí to. A všechno to vzniká trochu v běhu a my jsme, jak ten covid všechno tak zmrazil a zastavil, tak jsme ještě navíc si popučovali kamery, na kterých se točí hraný filmy, protože tady všechny ty pučovny přetejkaly tou technikou tím, že se přestalo všechno točit. Tak jsme si pučili techniku, na kterou bychom v životě nedosáhli. A mimo jiné jsme vozili s sebou tři kufry objektivů pevných skel, a pro každý záběr jsme si museli zvolit ten správný objektiv, a to znamená vyšroubovat. Naštru... A vlastně nás to strašně zdržovalo. A to, tohleto jako konceptuální zdržení procesu vzniku materiálu pro ten film, tak se myslím docela dobře promítlo do nějaké dramaturgie a do nějaké jako obrazové vytříbenosti A, a, a celkového takového zenového přístupu k těm situacím. Hmm. Takže ono to ono zapadalo to, vlastně do Ono chodři. to zadrhnutí může být i v něčem dost kvalitní. Tady je zajímavá, zajímavá taková, jako takový okruh, na kterém vy jste se tematicky setkali každý z jiné strany při svých předchozích filmech, a sice zmíněný film v síti, a sice potom tady tvůj film. Tady máme fotku v síti a tvůj film Danielu Svět. Děkuji za, za nápomoc s tím jménem. Které u Danielova světa, abych to zase zhrnul, a ty mě prosím, pokud to nebude správně a přesně, řekni, že vlastně se vám podařilo vlastně zachytit takový coming out 20-letého chlapce, který se tedy přiznal k pedofili nebo vlastně zazdílel ten celý. Jako složitý život, který prostě s tímto řekněme handicapem má. Dá se to tak nazvat? Jo, určitě mě překvapilo to slovo handicap, to je zajímavý to mě. No. No. Což trochu nějakým způsobem, vlastně zase z jiné strany, jste vymapovali právě při těch tedy situacích se třemi protagonistkami filmu v síti. Ano, to já právě musím pane redaktore, trochu. Na... Uvést na pravou míru, protože ano. protože pedofilů, jestli Veronika mě možná opraví, jak ono to je, ono to je tak, že v případě toho zneužívání dětí se toho dopouští pouze 3%. Mám pocit, že z toho celkového počtu jsou pedofilové pouze 3%, ale ještě mám dojem, že je to ještě něčím umenšeno. Jinými slovy, ano. 97% těch vašich predátorů, kteří jsou ochotni jako ať už v online prostředí anebo v reálu se dotknout dítěte, tak to jsou podle Národního ústavu duševního zdraví, psychosexuálně zdraví jedinci, ale jsou to spíš lidé jako s velmi nízkou morálkou kteří cílí na děti, protože ty děti jsou s nás manipulovatelné. Ale většina pedofilů vůbec nikdy tu červenou čáru nepřekročí, protože tím, že pedofil miluje děti, tak vlastně si nedovolí jim ublížit. Takže to je taková jako velká celospolečenská mílka, že jako pedofilové někde čekají v parku a doufají, že někde zatáhnou dítě do křoví. A to se vlastně takřka vůbec neděje. Veroniko, tady samozřejmě zpátky k tvému filmu a protagonistovi, tak jakým způsobem vlastně vůbec probíhal výběr toho hlavního protagonisty, protože samozřejmě je tady i celá řada, jako řekněme, možná zajímavých lidí, starších lidí, kteří pracují prostě ve školství, v různých oddílech a tak dále, ve sportovních klubech a tak, takže možná i vlastně jako ta Řekněme, pestřejší paleta těchto, jako vlastně pro dobro dětí, pozitivně pracujících lidí, kterých ale prostě třeba celá řada rodičů se dopředu a priori jako bojí, a kdyby se to vlastně dozvěděli, tak okamžitě z těch aktivit i třeba dobře vedených ty děti stáhnou, by mohl být velký problém. No jasně, tak my jsme vlastně hodně řešili tehdy s producentem to, jak vůbec toho člověka najít, a vlastně nebylo tak. Problematicky najít někoho, kdo by do toho filmu šel, pokud by nemusel ukázat tvář, přesně tady z toho důvodu. Jo. A já jsem prostě si docela záhy uvědomila, že je prostě blbost točit film o pedofilovi, kde ten pedofil bude mít třeba nějakou masku nebo bude z něj dělat nějakým jiným způsobem ještě většího fantoma, než už jako je. Takže jsem prostě věděla, že fakt musím najít někoho, kdo do toho půjde s tím obličejem a samozřejmě ideálně teda někoho, kdo už třeba nějakou formu v toho veřejného coming outu za sebou má, aby ho právě neuvedla jako ještě do většího ohrožení nebo to ještě víc neskomplikovala. No a já jsem postupovala tak, že jsem se právě infiltrovala tady do, tý, do toho čepeku. Prostě jsem tam normálně si udělala profil, což bylo tenkrát vlastně ono, to je i takový jako úsměvný, něčem, jaký je černý humor, ale tam prostě, když se chcete přihlásit, tak tam musíte vyplnit nějaký dotazník, jako, uh -huh. včetně vě, jako věkový preference svého sexuál, sexuálních objektů a tak, tak, tak člověk jako tam tak vyplňoval. A pak jsem ve chvíli, kdy jsem tam už měla od nich ten login a přístup, tak jsem se tam normálně přihlásila na to fórum a napsala jsem jim, o co mi jde, a že chci udělat takovýhle film a že vlastně to chceme to téma nějakým způsobem demitizovat, v podstatě, že ten záměr je jako ukázat, co to znamená žít vlastně s takovýmhle osudem, co to je ten život s tou totálně zakázanou láskou, pokud teda, protože ta láska nemůže být jeho naplněná, pokud ten člověk nechce ublížit. No a chodilo mi teda hodně, hodně zpráv nakonec, mailů, ty lidi se mnou scházeli, ale nakonec vlastně byl jeden jediný člověk, který byl ochotný do toho jít a splňoval i to druhý kritérium, že nějakou formu toho coming outu zase umělo. to byl právě Daniel, protože on vlastně už v tu dobu, kdy jsme se potkali, tak měl za sebou uh, vydanou knížku, takovou, jako sice to byla beletrie, ale ta autobiografická stopa v tom byla zřejmá, takže on už nějakou formu coming outu se uměl, mluvil o tom, že kamarádi to věděli, věděli to, věděla to jeho rodina, věděla to i rodina toho dítěte, za kterým jako v tu dobu jezdil, jako se svým kamarádem, a pro něj to bylo jako důvod, proč to vlastně chtěl udělat v tom filmu Bejt, že právě on si potřeboval udělat takovou jako tečku za tím svým perofilním aktivismem. On v té době byl strašně aktivní v té komunitě a trávil hodiny, hodiny vlastně na chatu, pomáhal mladým klukům, vysvětloval, kde mají hledat pomoc, jak postupovat, poradil jim, aby třeba jestli zamezil nějakým sebevraždám a tak dále. A on vlastně si uvědomil, že už nemůže jako ten svůj život trávit tak, aby se celý točil okolo té pedofilie, nejenom v tom smyslu, že on tu orientaci má, ale ještě navíc jako s, tím, s tím tématem tráví ty hodiny. A řekl si, že tak tohle bude takový poslední veřejný coming out a já pak zkusím vlastně z té komunity se stáhnout a říct nějak, jak to bude ten svůj život. Mě by zajímalo, protože ty jsi zmínil, že vám tedy do těch projekcí vstoupil COVID, ovšem tam byla potom velká kampaň, která mířila na školy, na školní projekce, které potom buď to ještě se to stihlo předtím, nebo potom v dalších vlnách jako proběhly a tak dál. Tak by mě zajímalo, jestli ty vnímáš nějaký hmatatelný zásadní výsledek, jestli to naplnilo tvé očekávání. Co nám dělalo asi největší radost, když jsme se od těch organizací, co se tím zabývají, tím fenoménem, dozvídali, že mají feedback od dětí, ze škol, od učitelů, že se to vlastně stalo nástrojem hlavně pro ty děti, jak, jak pochopit, když se jim to samotným děje. Jo? Protože ona ta zrada spočívá v tom, že ty děti v tom citlivém věku mezi, řeknu, 11-13 lety, tak když jim začne někdo tímhle tím způsobem psát a těm holkám, protože zase ten poměr je taky víc holkám se to děje, se začne takhle vlichocovat, tak oni vůbec vlastně netušejí, že je to něco, co je třeba jako mimo zákon, nebo a nemají, nemaj žádný jako pojmový aparát, jak pomenovat, co to je, že jim někdo píše, loudí z nich ty nahatý fotky a že řada těch dětí je z toho naprosto zmatená protože ty holčičky už vlastně potřebují být jako chválený za to, jak jsou hezký a od vrstevníků se jim to nedostává. A správně by to měli teda vykrývat tohleto otcové, že by měli prostě holkám v tomhletom věku říkat, jak jim to sluší. A do toho přicházejí ty lety jako predátoři, který to vlastně svým způsobem substituují, ale pochopitelně za to něco chtějí. No a takže jsme vlastně těm dětem dali možnost, že když jim začne takhle někdo psát, tak oni okamžitě odkážou k tomu filmu. A druhý efekt, se kterým se třeba vůbec nepočítali, tak byl ten, že se nám vozívaly často holky, tak jako řeknu, mezi 25 a 30 lety, které nám psali, že strašně děkují, že když byli v tom věku před pubertálním, takže se jim to stalo a že se doteďka tím různě jako dusí a trápí a že třeba, jim dáváme možnost, jak to zprostředkovat partnerovi, protože ho můžou na ten film vzít, anebo že zároveň jsme se za ně jako pomstili, že jsme ty chlápky ukázali. Vedle toho jsou úplně praktické věci, jako že jsme byli oslovený ministerstvem školství, aby jsme promluvili do učebních plánů, takže jsme vlastně zprostředkovali nějakou komunikaci mezi těmi organizacemi a ministerstvem, protože do té doby panovalo přesvědčení na základkách, že děti by se o tomhle fenoménu měly dozvídat až tak jako ve 12, ve 13, ale to je strašně pozdě, protože v tu dobu už v tom dávno svištějí. A ta poslední číslo, tomu filmu jsme udělali osvětové stránky, které se jmenují v síti film.cz a nejsou takřka vůbec o filmu. Jsou to takové čtyři záložky pro děti, učitele, rodiče a predátory. A ta záložka pro predátory, ta vlastně propojuje, ona se jmenuje Možná jsem predátor, ta propojuje lidi, kteří by to chtěli, kteří mají tyhle ty svody, chtěli by to nějak řešit, tak na, na poradnu Národního ústavu duševního zdraví a přes ty stránky už se jim přihlásilo asi 50 mužů, že to chtějí řešit. Což nejsou špatné výsledky, banopa? Tak, tak, tak to, jsou, je, to, to jsou čísla, které k nám doputovaly tak jestli, jestli tohle, tak aspoň něco. Našimi dnešními hosty byla Veronika Lišková a Vít Klusák a samozřejmě děkuji také za to, že jste přišli a budeme se na vás těšit příště, nebo už v tomto případě po prázdninách. Takže díky moc a poprosím o potlesk našim hostům. Děkujeme. My děkujeme moc.